jedy na toho psa, jak jsi ze mnou, jo. A či tak běž, je to Moňa. Ne, ať nejde sem prostě. Nezdar, ať ne. Nezdar, no jasně. No jasně, nezdar. Neskákej na mě, neskákej na mě, neskákej, Arči, na mě, neskákej na mě, jsi špinavej. Arči, neskákej na mě, nech mě, Arči, ne. Nech mě, sejdni si, sejdni, Arči, sejdni, ne, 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 Arči, ne, dobrý, dobrý. A co mu hrabe? Já nevím. Já nechci, aby mě poskákal. A ty pojdem?